vás tady někde za malou chvíli bude zahájeno utkání krajské ligy mužů Moravskoslezského kraje mezi domácím týmem HC Tatra Sport Bavě a HK Trnov. Dnešní utkání budou řídit pánové René Libiger, Stanislav Kašinský, to byli hlavní rozhodčí a na čarách pánové Dominik Klimek a Patrik Srdíček. Thank you.
plné počtu.
útočníci, hráči, tankovišti. Dámy a pánové, rád bych vás upozornil, že pokud máte chuť na něco teplého či studeného, v tribuně C jsou otevřené bufety, kde si můžete zakoupit mimo jiné nějaké sladkosti a bárek. Thank you.
čas 15:45. Branku týmu Háka Krnovci hráč číslo 27 Lukáš Svoboda. Přihrává hráč číslo 22 Tomáš Pohl. Za utkání 0-2. Čas 17:49. Vyloučen hráč týmu AC Teplice Sporova číslo 11 Vojtěch Černík na 2 minuty za podražení.
Vojtěch Černín na ty minuty za Vysokou Hůl. Thank you.
čas 32.11. Vyloučen náš tým Moháka, Krnov číslo 68, Jiří Novák na 2 minuty za pád pomalu. Trest dotyka hráč číslo 91, Jan Weiss. Thank you.
čas 35:44. Dragu týmu Háka Krnov se vyráčí slo 97. René Kysuša přihrává hráčí slo 23 Jiří Dola. Na vrchání byla 3. Thank you.
zakázané uvolnění. Zakázané uvolnění. Thank you.
Čas 42:29. Družstvo HK Krnou potrestáno menším trestem pro hráčskou lavici pro příliš mnoho hráčů na ledě. Trest obvykle hráč číslo 97, René Kicučan. Thank you.
čas 46.05. Vyloučené značky Moláka, Krnov, číslo 9. David Galvas za minuty, za držení hole. Krnov v plném počtu.
41. Vyloučené hráči Eduarda Kornovského se stále na 2 minuty za rozček. Thank you.
zakázané góly.
vám poděkujeme za návštěvu a příjemný večer.